Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Lidé všech národů, tleskejte v dlaně, hlaholte Bohu, plesejte zvučně. Hospodin, nejvyšší, vzbuzuje bázeň. On je král velký nad celou zemí. Sestry a bratři, moc vás tady dneska vítám. Vidět takhle hezky plný betlémský kostel, to není každý den. Slavíme dnes na nebe vstoupení Páně a slavíme taky 130. výročí otevření tohoto kostela. Tak se radujte a jásejte, protože je proč. Zpívejme teď píseň Jak jsou milí tvoji příbytkové, má číslo 95 a budeme zpívat prvních 8 veršů. A taky bych tomu ještě chtěla říct, že všechny písně, teda ne ty Dvořákovy, ale tady ty z evangelického zpěvníku, které tady dnes budeme zpívat, jsou písně, které se zpívaly taky tenkrát, před 130 lety.
Modleme se. Hospodine, Pane světa, dobrý Bože, děkujeme za tento dům, děkujeme za lidi, kteří se kdysi uskrovňovali, aby mohl být postaven. Děkujeme za lidi, kteří se v malých hloučkách scházeli po pronajatých místnostech a snažili se tvořit společenství. Děkujeme za lidi, kteří nám o tobě, Bože, vyprávěli. V rodinách, v nedělkách, na náboženstvích, v kostelích, na Blažkově, na táborech a kde všude ještě jinde. Tobě děkujeme za lidi, kteří mlčeli, ale jejich víra na nich byla vidět. Děkujeme ti za své bratry a sestry, o které se můžeme opřít, se kterými si o tobě můžeme vyprávět. Děkujeme tobě za ty, kteří jsou tiše blízko, když nevíme, když nemáme sílu, i když se chceme sdílet o radost. Děkujeme za to, že na nás mluvíš, že děláš zázraky, že proměňuješ situace, které se jeví jako bezvýchodné. Věříme, že jsi tu mezi námi, že jsi uprostřed nás. Prosíme tě zas o ten zázrak, při kterém se z dávných biblických slov, z písní, stane tvoje slovo pro nás. Prosíme tě zas o ten zázrak, kdy se z cizích lidí stanou bratři a sestry. Amen. Tak já nám teď přečtu z proroka Micheáše z 5. kapitoly první 4 verše. A ty, Betléme Efratský, ačkoliv jsi nejmenší mezi judskými rody, z tebe mi vzejde ten, jenž bude vládcem v Izraeli. Jehož původ je od pradávna, ode dnů věčných. I když je Hospodin vydá v plen do chvíle, než rodička porodí, zbytek jeho bratří se vrátí zpět k synům Izraele. I postaví se a bude je pást v Hospodinově moci, ve vyvýšeném jménu Hospodina, svého Boha, a budou bydlet bezpečně. Jeho velikost bude nyní sahat až do dála v země. A on sám bude pokoj. Zpívejme píseň Přišli jsme o Ježíši 312.
Pane, prosíme tě, proměňuj nás. Způsob, ať se nezlobíme. Způsob, ať nejsme smutní. Způsob, ať se máme rádi. Amen. Přečtu nám z Žalmu 104. A je to takový výběr veršů. Tak doufám, že se do něho nezamotám. Žalm 104. Dobrořeč má duše Hospodinu. Hospodine, Bože můj, jsi neskonale velký, oděl se s velebnou důstojností. Halíš se světlem jak pláštěm, rozpínáš nebesa jako stanovou plachtu. Dáváš růst trávě pro dobytek i rostlinám, aby je pěstoval člověk, a tak si ze země dobýval chléb. Dáváš víno pro radost lidskému srdci, až se tvář leskne víc než olej. Chléb dodá lidskému srdci síly. Jak nesčetná jsou tvá díla, Hospodine, všechno jsi učinil moudře. Země je plná tvých tvorů. Tu je veliké a širé moře, hemží se v něm nespočetných živočichů, maličkých i velkých. Plují po něm lodě. Vytvořil si Liviátana, aby v něm dováděl. A to vše s nadějí vzhlíží k tobě, že jim dáš v pravý čas pokrm. Rozdáváš jim a oni si berou. Otevřeš ruku a nasytí se dobrým. Dobrořeč má duše Hospodinu. Haleluja. Tak se můžete posadit. A já teď zkusím říct něco ne až tak k tomu textu, ale zkusím říct něco k tomu, že tento kostel dostal název Betlémský kostel, tak řeknu něco. Betlémský znamená, nebo Betlém znamená dům chleba, a co je ještě za tím názvem Betlémský, se můžete dozvědět tam na těch cedulích venku, které vyrobila Iva Tůmová a Ondřej Macek. A já trochu jsem se zamotala, ale řeknu prostě o domu nebo o chlebu, o domu, a protože dneska je svátek na nebevstoupení a před 130 lety byl taky svátek na nebevstoupení, tak řeknu ještě něco o tom. Chleba je něco hodně obyčejného a přesto podstatného. Něco, co si stěží uvědomujeme, nebo nad tím umíme i ohrnout nos. Zrovna dneska konfirmandi říkali, když přemýšleli nad tím, co uvaří staršovstvu, s chlebem, něco jako guláš s chlebem, to jim neuděláme rýži, když to je slavnostní oběd, a pak někdo prohlásil, vždyť přece chleba je vzácný. Takže chleba je vzácný. Izraelci na poušti čekali na svůj každodenní chléb z nebe a dostávali ho přesně tolik, kolik potřebovali na další den. Učili se spoléhat na Pána Boha, že to nejzákladnější, co si sami nezařídí, dostanou od něj. Tenhle proces, tohle učení nám někdy chybí. Fyzický hlad většina z nás spíš nezná, tedy ten opravdu pořád fyzický hlad. Ale hlad po smyslu, blízkosti, přijetí, lásce nebo pravdě známe docela dobře. A právě do tohoto hladu přichází Ježíš jako ten, kdo sytí. V Betlémě, v domě chleba, se Bůh dává k dispozici. Stává se blízkým, konkrétním, dotknutelným. Nabízí sám sebe jako výživu pro duši i život, jako dar prostý a každodenní. A přitom naprosto zásadní.
Chléb ale není jenom o výživě, je to i o vztahu, sdílení, blízkosti. Rozdělit se o chleba je způsob, jak říct, patříš sem. Víc lidí bude nasycených, když se budeme dělit o to, co máme. Jako jednotlivci, ale taky jako tento sbor nebo sbory. Možná i k tomu máme ještě dorůst. Být duchovním Betlémem. Být duchovním Betlémem alespoň v Brně. Nebýt jen příjemci, ale těmi, kdo tvoří, dávají, oživují, kdo svým životem mění atmosféru kolem. To druhé je o domě. Jsme tu, my brněnští evangelíci, taky díky tomu, že měl někdo odvahu pustit se do něčeho, co bylo hodně náročné a nejisté. Díky lidem, kteří dali peníze, díky solidaritě sborů, které pamatovali na tento brněnský. Díky víře a modlitbám. A jak napsal ve zvacím mailu Ondřej, je to proto dnes taky naše vděčné zamávání předkům. Tak můžeme zamávat. Tak díky vám. My jsme na budovách a majetcích někdy hodně závislí. Těžko se nám přeměňují, těžko se nám přemýšlí, co s nimi v budoucnu. Nedovedeme si představit, že bychom je neměli. Přitom lidé dneška už nepotřebují tolik kostely ke klíčovým okamžikům života, ke svatbám, pohřbům, nakonec ani ke křtům. Často se lépe cítí na jiných místech a setkání s Bohem tam pro ně je stejně hluboké a opravdové. Domy i kostely ztrácejí svůj smysl, pokud v nich není život a neschází se tam lidé. I když do tohoto kostela nechodí 342 lidí, ani 10 z toho, pořád tu život je. Pokud nechceme, aby se z něj stalo datové centrum nebo krytý bazén, možná je zatím ta nejlepší cesta zkoušet být víc hostiteli a kostel otevírat společenství, která o něj stojí, třeba i dalším církvím. Samozřejmě má to svá úskalí. Ale je na nás, jestli tady budeme až na výjimky, jako je ta dnešní, spíš jen dožívat, nebo jestli rozevřeme vrata. Je to podobné jako doma. Můžeme žít sami, bez návštěv, nebo si je zvát. Pak můžeme být buď naštvaní kvůli ulepeným klikám, nebo se raději starat, aby se u nás hosté cítili dobře. Přemýšlet o tom, jestli bychom neměli zvýšit svůj trvalý příkaz sborového účtu a vymalovat, zlepšit osvětlení, nebo třeba vyměnit ten závěs, na kterém je 5krát obtisknutá žehlička. Mám kostely ráda. A je pro mě velkou úlevou, že v neděli nemusím vybírat ani připravovat místo, kde budeme slavit bohoslužby. Že vím, kam jít. Že na nás nebude pršet a v zimě bude dokonce trochu teplo. I když jsem tady v betlémském kostele nebyla pokřtěná, ani konfirmovaná, ani se tu nevdávala a nejspíš tu nebudu mít ani pohřeb. Přesto k němu mám vztah. Protože jsem tu něco zažila s lidmi i s Pánem Bohem. Při jeslích, při bohoslužbách, při rozhovorech. Pokud je pro nás, pokud je pro vás důležité, aby tento kostel měl význam i pro další lidi, bude to chtít odvahu je sem pozvat. Osobně. Něco tu pro ně nachystat a naučit je sem chodit. K místům si vytváříme vazbu tím, že se stávají součástí našich příběhů, že v nich trávíme čas. Jinak se může stát, že pro další generaci
zůstane tenhle kostel už jen jako jeden z mnoha, který bude důležitý jen pro památkáře. Je to prostě možnost, kterou máme. To krásné a nadějné je, že Boží přítomnost na našich budovách vůbec nezávisí. To je opravdu radostná zpráva. S Pánem Bohem se potkáváme v modlitbě, ve společenství, v chlebu a víně, ve zpěvu, v obětí. Ať už jsme pod střechou, anebo bez ní. A to třetí je o na nebe vstoupení. Nevím, jak si svět představovali evangelíci 23. května 1895, ale my dnes v 21. století si ho asi nepředstavujeme jako třípodlažní záležitost. Pod zemí peklo, nad zemí nebe a na zemi boj mezi nimi. Přesto nad zemí, nad sebou vidíme lecos, čemu nerozumíme, co nám přirůstá přes hlavu, co má nad námi moc, co si nás nárokuje, co nás ovlivňuje nebo za nás rozhoduje. Lecos, co je větší než my, co nás drtí a dusí a my s tím třeba nedokážeme vůbec nic dělat. Nebo k tomu přehnaně vzhlížíme a necháme se tím zblbnout. Ježíšovo vstoupení na nebe pak pro nás může být skvělou zprávou. Neznamená totiž, že nás opustil, dal ruce pryč od nás a našich starostí a odešel do penze. Ale znamená to, že je pro nás na zcela klíčovém místě. Ví o nás, můžeme s ním počítat jako s naším spojencem a ochráncem. To nám může dodat sílu se zase pohnout. Nezůstat paralyzovaně stát a koukat na to, co nás svírá. Nehledět k podlahám a lavicím, ke starostem, které se nám sypou na hlavu, ale pozdvihovat své oči k horám, jak zpívá žalmista. Zvednout své oči k příteli na klíčovém místě, ke známému s velkým Z, ke Kristu. To nám pomůže k tomu, abychom se dali do práce. Makali pro Boží nebe. Hledali naději do rozbitých vztahů. Říkali druhým o Ježíšovi, kázali Krista a proměňovali slova v dobré věci, které pomůžou a ze kterých bude radost. Protože tímhle způsobem je Ježíš zase na světě. Tímhle způsobem je Bohem mezi námi.
Dnešní svým způsobem mimořádné bohoslužby připravili naši faráři Iva Květonová a Ondřej Macek. Kázala Iva Květonová, na varhany doprovázel Jan Sipták a Stanislav Herel, který doprovodil Simeona Hánu při zpěvu biblických písní Antonína Dvořáka. Všem za jejich službu děkujeme. A po těchto bohoslužbách budou ještě následovat 2 koncerty skupiny Ležíš a skupiny Lumiere Interiere Emy a Matěje Přikrylových. Jste srdečně zváni, posečkejte tady s námi a zúčastněte se tady těchto koncertů. Jak tady hned na začátku bohoslužeb bylo řečeno, před 130 lety, ne sice na den přesně, ale přesně na svátek na Nebevzetí Páně, tehdy to bylo 23. května 1895, byl tento kostel slavnostně otevřený. Slavnosti se podle dobových zpráv zúčastnilo kolem 5000 příchozích. V ohlasu na tuto událost zřetelně tehdy zaznělo, že se otevíral chrám potomkům jednoty bratrské v hlavním městě té země, ve které jednota dosáhla svého rozkvětu. Postavení kostela v tehdejších poměrech sboru bylo téměř zázrakem. Hrstka lidí, kteří chtěli sdílet sborové společenství v rodném jazyce, se oddělila od německého tolerančního sboru a od roku 1882 se začala oficiálně scházet pod označením nově založené kazatelské stanice Nosislavského reformovaného sboru. Příchod kazatele faráře Václava Pokorného v roce 1883 dal chudému, nemajetnému sborovému uskupení řád a to umožnilo během 10 let i jeho další rozvoj až po, jak jsem říkal, v tehdejších sociálních a ekonomických poměrech sboru téměř zázračnému vybudování vlastního kostela. Za tímto počinem stojí řada našich předků v čele s Václavem Pokorným, obdařených velkou pracovitostí, odhodláním, boží přízní a ochranou. Však taky v každém proslovu či kázání v den otevření kostela zazněly okázalým způsobem, tak jak bylo v tehdejší době zvykem, poděkování a chvály Pánu Bohu. S myšlenkou stavby vlastních bohoslužebných prostor přišel Václav Pokorný koncem 80. let 19. století. Myšlenka postupně vykrystalizovala v projekt kostela, vypracovaný brněnským známým stavitelem Gottlobem Alberem, zakoupením potřebného pozemku a rozhodnutím o realizaci stavby. Se zemními pracemi se začalo 7. května 1894 a stavba byla dokončena za necelý rok na začátku května roku 1895. Během té doby, přesně 17. června 1894, se stavební výbor sboru usnesl, aby se první evangelický reformovaný chrám Páně v Brně nazýval chrám Betlémský. A sice podle místa, kde se Pán Ježíš narodil a zároveň, cituji, upomínatí má jméno toto na Betlémskou kapli v Praze, kde reformace česká počala kázáními husovými. Betlém znamená vlastně po česku dům chleba. I náš betlémský chrám má být domem chleba, jeť určen ke kázání Krista ukřižovaného, kterýž řekl, jáť jsem ten chléb života. Slavnostní otevření kostela bylo naplánováno na svátek na Nebevzetí Páně, na Nebestoupení Páně na čtvrtek 23. května. Řekněme si pár slov k průběhu tohoto slavnostního dne. Před 130 lety se používaly trochu jiné, okázalejší výrazové prostředky. Jazykem té doby se dozvídáme, že na slavnosti bylo přítomno 28 duchovních reformované církve, důstojní pánové seniorové, konseniorové a faráři spolu s vysoce postavenými osobami, kterými byli vysoce důstojný pan doktor teologie Heřman Stardy jako zástupce vysoké CK církevní rady ve Vídni, vysoce důstojný pan doktor Eduard Bell, profesor Evangelické teologické fakulty ve Vídni a veledůstojný pan Ferdinand Císař, senior a náměstek moravského superintendenta. Pro nemoc se omluvil veledůstojný pan superintendent Josef Totušek. Evangelický časopis Hlasy ze Siona uveřejnil bez jakýchkoliv příkras vysvětlení, že dne 19. května na kazatelně Jimravské omdlel a od té doby churaví. Slavnosti se účastnil i německý evangelický sbor, který byl zastoupený některými presbytery a farářem Hermanem Klepkem a panem obecním radou Freudem.
Slavnost začala o 9:30 průvodem duchovních, předních hostí a stavebního výboru se stavitelem Gottlobem Alberem od fary ke vchodu do kostela. Tu situaci si můžeme snadno představit, protože uspořádání těch budov fary a kostela bylo stejné tehdy v tom roce 1895 jako tady. Ten průvod tedy přišel před kostel, tam utvořil půlkruh, na schody vystoupil kurátor Karel Vilín, Václav Pokorný a Ferdinand Císař. K této události byly sejmuty 3 fotografie oficiální, které se potom ve sboru rozprodávaly. Jedna z těch fotografií, jak stojí tady tihleti pánové na těch schodech, je v předsíni ve zvětšené podobě na nástěnce, můžete si ji potom prohlídnout, pokud jste ji již neviděli. Slavnost byla zahájena žalmem 122, prvním až druhým veršem. To je dnešní píseň v našem evangelickém zpěvníku aktuálním, píseň číslo 156. Po zpěvu vzal kurátor klíč, předal jej Ferdinandu Císařovi a ten potom domácímu správci Václavu Pokornému, který chrám otevřel. Každý z těchto 3 promluvil svou řeč s vděčným poděkováním Bohu za přízeň a podporu, které se sboru dostalo při budování kostela. Václav Pokorný se navíc ve své řeči soustředil na nápis na kostele, uvnitř měl na tento text potom kázání Daniel Nešpor. Mluvíme o tom citátu My kážeme Krista z první epištoly ke Korinským, z 1. kapitoly 23. verše. Poté vešlo do chrámu asi 1100 lidí. Těžko si dovedu představit, že by v těchto prostorách se směstnalo takové množství lidí. Tak to ale říkají dobové zprávy. Ostatní zůstali na zahradě, kde byla umístěna provizorní kazatelna, ze které se kázalo. Po posvěcující řeči, kterou vykonal v zastoupení superintendenta jeho náměstek, vyšli z kostela kazatelé, kteří byli určeni pro kázání v zahradě. Kázalo se tedy na 2 místech, tady v kostele a v zahradě. Sestra farářka zařadila do programu dnešních bohoslužeb zpěv 3 písní, které se tehdy zpívaly při slavnostním otevření kostela. Před posvěcujícím aktem, tedy před předáním toho kostela svému účelu, se zpíval žálm 84. To je současná píseň 95 z evangelického zpěvníku. A potom byla to vlastně první píseň, která v tomto kostele zazněla a kterou zpívalo celé shromáždění. První píseň sice byla žálm 122, jak jsem říkal, ale ten zpíval pěvecký sbor a zpívali před kostelem na tom schodišti. Takže tady uvnitř se zpívalo poprvé jako první píseň žálm 84. Posvěcující úkon vedl Ferdinand Císař a po něm se zpívala píseň Přišli jsme o Ježíši slova tvého poslouchati. To je číslo 312 v našem zpěvníku. V kostele vystoupil taky se svými pozdravy profesor Bél a vrchní církevní rada Heřman Stardy. Hlasy ze Siona si všímají vystoupení profesora Béla. Ten si neodpustil napomenutí do řad svých žáků, přestože v tom okamžiku už to byli důstojní pánové. Mluvil německy od stolu páně a v jednom okamžiku se obrátil k přítomným kazatelům, aby jim připomněl staré pravidlo života ora et labora, tedy modli se a pracuj. Říkal, raději by prý v tom okamžiku to heslo obrátil a řekl labora et ora, tedy pracuj a modli se. Na modlitby jsou kazatelé Božího slova poukázáni dost, ale na práci často zapomínají. Vystoupení profesora Béla překládal do shromáždění náměstek superintendenta Ferdinand Císař a tuto část ale nepřeložil a obrátil se německy na profesora Béla, aby vyjádřil s tímto napomenutím nesouhlas. Hlasy ze Siona to popisují takto. Vysoce důstojný pán superintendenta náměstek Císař řeč páně profesorovu česky opakoval, ale napomenutí labora et ora v řeči německém jménem kazatelů odmítl. Kazatelé slova Božího jsou prý nuceni pracovati dost a dost. Je vidět, že i při takové slavnostní příležitosti byli veledůstojní pánové připraveni stát pevně za svým a
důrazně vyjádřit případný nesouhlas. A tisk z toho navíc neudělal žádnou aféru, ale diplomaticky komentoval ty hlasy ze Siona, že profesor Bell se snažil své bývalé žáky jistě ke své práci více povzbuditi, ale soukromé dohodnutí by bylo snad místnější. Dopolední slavnost skončila ve 1:45 modlitbou a požehnáním důstojného pana seniora Jelínka ze Stříteže a potom zpěvem druhé sloky písně Král věčný nás požehnej. Tu budeme, předpokládám, zpívat na konec shromáždění, to je ta píseň 408. Odpolední služby boží se potom konaly ve 3 hodiny, tentokrát už jenom v kostele a posluchačů se sešlo tolik, že se nevešli do kostela, takže litovali, že se nekázalo v zahradě tak jako dopoledne. Můžeme být opravdu vděční těm, kteří vedení silou víra v Pána Ježíše vybudovali s boží pomocí praktické sborové zázemí, které se stalo základem pro další růst sboru, a ten se postupně stal základem dalších sborových společenství nejen v samotném Brně. Tak tady v Brně dnes máme 4 evangelické sbory a všechny, samozřejmě kromě Krista, spojuje Betlémský kostel jako společný počátek brněnského českobratrského evangelického sborového společenství. Zároveň s vděčností k obětavé práci našich předků, která už 130 let nese své ovoce, cítíme povinnost toto stavební i duchovní dílo, toto společné rodinné stříbro brněnských evangelických sborů dobře. Několik generací postupně předávalo kostel a jeho zázemí zdárně do další péče. Dnes jsme jeho správci my a je naším úkolem, abychom ho užívali a spravovali tak, aby plnil své poslání a abychom, až přijde čas, jej mohli předat další generaci. Pardon. Venku na plotě jsou panely o příběhu Betlémského kostela. Podobně v Rychmanově, pak jsou taky v předsíni Červeného kostela a ještě pár jich přibude. Je to projekt, který podpořila Českobratrská církev evangelická a realizovala Iva Tůmová. Kde je? Se schovává. Je to nepředstavitelné množství hodin práce, hledání nejsdělitelnější formy a tvaru a myslím, že funguje, protože lidé se opravdu před těmi panely zastavují, čtou si je a něco se o tom kostele dozvídají. Tak já bych moc chtěl Ivě aspoň trochu za ty hodiny poděkovat. No a ty další růže mám pro Simeona Hánu, který zpívá pro jeho doprovazeče Stanislava Hellera a pro sestru farářku. A jestli můžete, tak neodcházejte. Ten kostel je hodně dní za plotem a ta dnešní slavnost má být také takovým pokusem ten plot na chvilku rozevřít a pozvat lidi z ulice. Tak vítejte a zůstaňte.
neboť jest divné věci učinil. Zvuk vydejte, prospěvujte a žalmy zpívejte. Okreszek świata i ci, což na něm bydlí. Řeky rokama plesejte, spolu s nimi i hory prospěvujte. Plesej pole a vše, což na něm. Plesej země, zvučí moře i což v něm jest. Jsem ještě zapomněl říct jednu věc. Na památku dnešního dne si venku můžete koupit nejenom pivo, ale můžete si taky koupit pucle s obrázkem otevření Betlémského kostela nebo magnetku a můžete v těch tvářičkách, které Iva nakreslila, analyzovat důstojného pana faráře Totouška a superintendentního náměstka Císaře. Tak kupte si pucle a stupněte si, jak rychle je postavíte. Až zvládnete 80 dílků pod 5 minut, tak vydáme další díl, to už bude 1000 a při dalších výročích budeme zvyšovat ten počet těch dílků. Modleme se. Pane Bože, neseme před tebe tento dům a život v něm. Neseme před tebe dědictví po předcích a závazek. Prosíme, ukazuj nám, jak tu v něm žít, co dělat, jak ho naplňovat, jak tu být s tebou, jak se o něj starat. Bože, jsi všude, lze se s tebou setkat různými způsoby. Někdy tě hledáme usilovně a někdy ty musíš prolomit naše představy a naši lhostejnost. Prosíme, dělej to. Prosíme za všechny, kdo tě hledají. Scházejí se a padají přitom na ně bomby, mají strach nebo jsou pro svou víru pronásledováni. Neopouštěj je. A nám pomoz, ať na ně nezapomínáme v naší bezpečnosti. Pane, prosíme, pomoz nám být ti hodnověrnými svědky, pomoz nám k tomu nám jednotlivcům i nám jako společenství. Prosíme, ať se nám tvé slovo stává chlebem. Stravujeme se kde čím a to, čím nás chceš nasytit, ty trochu opomíjíme. Prosíme, proměňuj nás svým chlebem. Prosíme za každého, kdo čte Bibli. Prosíme za ty, kterým došla síla, za ty, kterým neslouží zrak, za ty, kteří mají pocit, že jsi je zklamal. A v tichu ti každý za sebe
a zároveň společně říkáme svoje prosby. A jako tvoje děti prosíme společně o tvůj chléb. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Ještě řeknu, že na takovou zvláštní památku si dnes můžete z těchto bohoslužeb odnést chleba. Nevím, jestli vyjde na všechny, ale do rodiny by to vyjít mohlo. A buď si ho můžete vylisovat a za 130 let výhodně prodat, nebo ho sněste a dál čtěte Bibli. Jsem k tomu chlebu chtěla říct, že Iva T. si říkala, že bychom tady neměli o chlebu jen mluvit, ale že byste ho měli taky fakt dostat. Možná to souvisí taky s tím ora et labora. To požehnání, které uslyšíte, tady taky zaznělo při tom otevření kostela, ale nejdřív slova poslání. Jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky. Křtěte ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. A učte je, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všecky dny až do skonání tohoto věku. Milost Pána našeho Ježíše Krista a láska Boží a přítomnost Ducha Svatého se všemi vámi. Amen. Král věčný nás požehnej. 408. Jo, zpíváme ve stoje.